A port. Honem a plaveme. Výborně. Hodný pejsek. Krásně. Výborně, tak. A port. Pones. Tak, dobře. No jo, teď ho nemáš. Teď ho nemáš, ten aport. Kde je aport? Aport, tíšíme. Ty jsi ho tam zapomněl. Ježiši Maria. Ano, hodný pejsek. Hledej aport. Dobře. Výbor. No pones aport. Tak, dobře. A pones. Výborně, hodný kluk. Nechtělo se ti ho tam nechat, to koště, viď? Dobře. Dobře, dobře. Hodný pones. Děkuju. Děkuju, hodný pejsek, hodný kluk.